Základní cementotřísková deska Cetris Basic je především konstrukční materiál s přípustnými drobnými defekty v lícové ploše. Povrch desek musí být suchý a čistý. Před nátěrem je nutné odstranit z lícové plochy viditelné částice dřevěných třísek a kůry, nejlépe vydloubnout špachtlí. Tyto místa je nutné následně zatmelit dvousložkovými polyesterovými tmely do venkovního prostředí. Tmel je nutné přebrousit. Nátěr je pak možný nejdříve po 18 hodinách od přebroušení. Stejným způsobem se tmelí drobné nerovnosti v ploše, jako prohlubně nebo rýhy. Desku Cetris je nutno upravit základním nátěrem pro snížení nasákavosti a sjednocení podkladu. Základní nátěr je nutno provést ze všech stran, líc, rub i hrany. Po nezbytné technologické přestávce následuje vrchní nátěr, vhodný na cementový podklad. Ve skladbě nátěrových hmot je třeba užít ucelený systém a dodržet předepsaný technologický postup, způsob nanášení i technologické přestávky.